jak si diplomaticky bavit o ceně. Je cesta. Napsal jsem si do Excelu tabulku, kolik mám peněz, nebo ten investor, ne já, protože je lepší, když to dělám jakoby, já jsem to dělal za investora, ale ty to můžeš udělat tak, že zastupuješ třeba někoho dalšího a nemůžeš ty sama udělat to dané rozhodnutí. Jo. Na místě prostě do tebe někdo se nesnaží udělat nátlak a děláš rozhodnutí a něco nepodepíšeš na místě. Jo. A řeknu tomu makléři, podívejte se, ta nemovitost tady je 4,5% návratnost investice, můj cíl je 5,5%. Tohle je strop, který můžu dát, když nemovitosti vždycky další budou. Jo? Vždycky další budou. Vím, kde je moje hranice, za kterou už nechci jít. To musím vědět 100% přesně. A potom dokážu s tím člověkem normálně mluvit bez jakýchkoliv emocí, pokud tohle si všechno ujasním a napíšu si to na papír. Já nemusím být nějaký super dravý, zkušený hráč tady ve vyjednávání, ale tohle prostě vím.